Vyšetření krevních plynů je další vyšetření, které často naši pacienti podstupují a které nám podá představu o tom, jak fungují plíce a celkově organismus našich pacientů. Pacientovi jsou odebírány vzorky ať už z arteriální krve, ze žilní krve, anebo z ušního lalůčku, z tzv. Arterializované krve. Toto vyšetření z ušního lalůčku je poměrně jednoduché. Pacientovi je krev odebrána poměrně lehce, bez nějakého velkého zatížení, nebolí to. Krev je následně vložena do analyzátoru a ihned máme k dispozici výsledky o tom, jakou má pacient hladinu kyslíku, oxidu uhličitého a další důležité parametry, které nám říkají právě, jak organismus pacienta funguje.